neziskovky. Hezký večer, milí diváci i posluchači Rádia Aplaus. Posloucháte pořad neziskovky. Já se jmenuji Lenka Roštoková a dnešním pořadem vás budu provázet. Dneska si představíme divadelní soubor Dramas při Národním ústavu pro autismus. A jak už sám název napovídá, tenhle divadelní spolek není jen tak obyčejný, věnuje se totiž lidem s autismem a se mnou tady sedí členka souboru a režisérka Dominika Hizlerová spolu s kolegyní Markétou Jarošovou Těmínovou. Dámy, hezký večer. Tak, vy si věnujete divadlu, ale nejen tak obyčejnému divadlu, věnujete se vlastně lidem s autismem. Já bych jenom na začátek hrozně ráda vysvětlila pojem autismus a autistické spektrum, protože to je termín, který se teďka všude používá a vlastně já ani pořádně sama nevím, kdy se má používat to a kdy se má používat to. Tam se ukázalo, že tohle je hrozně dobrá otázka, protože já můžu přiznat, že jsme měli od vás okruhy otázek. A i v našem souboru to právě vyvolalo dost bouřlivou diskuzi, kdy kolegyně právě se ptaly, jak to teda je. A já bych vlastně řekla, že to je i de facto banální otázka, ale je fajn o tom přemýšlet, protože autismus jako takový je vlastně zase jako zkratka té samotné poruchy autistického spektra. Vlastně autismus je jenom taková, jako, takový kratší pojem zastřešující poruchy autistického spektra, které se ještě dělí na různé, jako, na různé podkategorie. Takže třeba s pojmem autismus se může dělit pojít konkrétně diagnóza dětský autismus nebo atypický autismus. Ale aby to všechno bylo jako ještě složitější, tak vlastně už dneska nedělíme autismus do kategorií, ale je vlastně uznávaný právě ten pojem poruchy autistického spektra. A to autistické spektrum nám právě ukazuje celou tu šíři těch symptomů, protože člověk s autismem má obtíže v komunikaci, v nějaký sociální imaginaci a má třeba nějaké jako opakující se vzorce chování či myšlení, ale každý to má v jiné intenzitě, v jiné šíři, jinak mu to zasahuje do života a to právě potom tam je to zastřešuje ten pojem spektrum. Vlastně není ani jeden člověk s autismem stejný, nemá stejné projevy. Patří tam i Aspergerův syndrom? Ano. Aspergerův syndrom patří vlastně pod poruchy autistického spektra, takže je to jedna z těch podkategorií a vlastně s Aspergerovým syndromem se nepojí žádná porucha intelektu. A třeba o tom dětském autismu, o kterém jsem mluvila, tak tam vlastně u toho dítěte musí dojít vždycky, dochází během toho vývoje k narušení, nebo dochází k narušení vývoje řeči. Tam se to vlastně, tím vzniká ten rozdíl pak. A u vás v souboru, v divadelním souboru, jak už jsem říkala, jsou teda lidé s autistickým spektrem. Takže tam jsou třeba lidé s Aspergerovým syndromem. Máte třeba i lidi s dětským autismem nebo jako dětské herce? Ne, v našem souboru jsou jenom dospělí a jsou to dospělí převážně s Aspergerovým syndromem. Ale jak jsem říkala, od toho dělení se postupně ustupuje a je vlastně dobré i poslouchat, jak o sobě mluví právě nositele té diagnózy. Takže se dostáváme někdy, jako můžeme se dostat někdy na tenký led a s tím, že jak my jsme vlastně o téhle otázce přemýšleli, tak mě samotný to spíš jako mě to spíš navedlo na takovou myšlenku, že vlastně je celkem jedno, jak tu diagnozu pojmenováváme nebo jak lidem s autismem říkáme, ale spíš jak o nich přemýšlíme a i právě třeba jenom o tom, že přemýšlíme, jako jak je správně oslovit nebo jak správně označit tu diagnozu, tak to už je za mě nějaká vstřícná cesta k tomu pochopení. Jenom okrajově, já vím, že vy tu nejste za odborníky na autismus, ale jenom okrajově, kdo je člověk s autismem, jaké má problémy, jaké životní strasti vlastně v tom svém životě řeší? Tak nedá se na to úplně jednoznačně odpovědět. Když to vezmu optikou těch našich herců, kteří mají teda převážně, většina z nich má Aspergerův syndrom, tak tam u nich jsou to hodně roviny vztahový, ale ať už třeba vztahový věc jako v rodině, či jako v partnerský, mnoho z nich třeba hodně řeší to téma jako vztahu, osamělosti a tak dále. A jako v té jako větší šíři jsou to právě ty obtíže v komunikaci a neporozumění třeba sociálním situacím. Takže se jim stávají v životě jako
trapný až jako nepříjemný situace mnohdy, že třeba jako neumí, říkám vždycky, že neumí ani jako číst, ani psát ty neverbální dovednosti. Čehož potom je třeba zase my v divadle využíváme, ač to vlastně zní absurdně, tak my vlastně využíváme tady. A ještě doplním, s čím se taky hodně setkáváme, je orientace v prostoru, což je opravdu někdy úsměvný, že vlastně se dokáže opravdu někdy zamotat na metru čtverečním. Mm-hmm. Ale zase bych úplně... Zase, není to tak, že by to bylo jako, že by tohle vyloženě bylo nutně spojované s autismem. Člověk třeba s dětským autismem, což je i dospělý, z dětského autismu se nevyroste, tak právě má třeba narušený vývoj řeči, takže to může zase v určitý šíři znamenat, že třeba ten člověk vůbec nemluví, nebo třeba jenom opakuje a podobně. Naopak naši herci mluví někdy až moc, že oni naopak jakoby mají tu potřebu mluvit. Já se ještě zeptám, možná to bude trochu hloupá otázka, ale uvědomují si lidé s autismem vlastně tyhle ty problémy? Jakože člověk neznalý problematiky by si na první dobrou mohl říct, že jim je to vlastně jedno, co si třeba okolí myslí, nebo jak působí tou sociální komunikací. Uvědomují si to tedy? Z mojí zkušenosti zase jako ta odpověď je ano i ne. Jsou lidi, kteří vlastně jsou pyšní na tu svoji diagnózu a nepotřebují nic změnit ve svém životě a jsou vlastně rádi, že to mají tak, jak to mají. A pak jsou lidi třeba, ty většinou přijdou do nějaké služby sociální, kteří právě skrz ty svoje symptomy někde narazili a potřebují se to naučit dělat jinak. A to třeba jako i to naše divadlo je takový trošku prostředek k tomu, jak se dostat do té společnosti a získat nějaký jako přirozenější okruh a přirozenější vazby. Tak pojďme k tomu divadlu teda, protože proto jste tady dneska večer. Jak vás napadlo založit divadelní soubor vlastně se zaměřením na lidi s autismem? No, se to vlastně potkaly takové dvě situace najednou. Já jsem vlastně studovala kulturní dramaturgii, vymyslela jsem si téma bakalářky dramatická výchova u dětí s autismem a přišlo mi to jako super téma. V té době jsem se stěhovala do Prahy, takže jsem prostě si říkala, jo, tady bude strašně moc možností prostě dělat jako nějaký výzkum. A vlastně jediný, kdo se mi ozval zpátky, byl Nautis. A shodou okolností ve stejnou dobu asi Dominika jako přemýšlela nad něčím jako podobným, protože on jako panuje takový mýtus, který doufám už jsme za ty leta jako dost probořili, že divadlo s lidmi s autismem se dělat prostě nedá. Že, a o tom jako si pak povíme, jaký to má třeba specifika, ale prostě panovalo, že prostě autisti jsou naprosto nevhodný materiál pro divadlo. Jo, takže a to vlastně byla pro nás výzva a my výzvy rádi, takže to bylo, takže jsme se potkali už dneska v neexistující hospodě, vymysleli jsme tenhle ten název, který teda už nepřekládáme, ale pro vás ho přeložíme, je to dramatický soubor amatérů nejen s Aspergerovým syndromem. Toč ta zkratka, která motá hlavy. A vlastně tím, že Dominika pracuje v Nautis, tak klienti Nautis byli osloveni, jestli do toho s náma chtějí jít a šli. A vlastně krom mírných změn bych řekla, že od toho 2015 fungujeme v podstatě ve stejné sestavě. Ty změny byly minimální v podstatě. Takže vy už jste na trhu divadelním celých 6 let? Ano. To je skvělý. A jsme vlastně jako všichni měli nějaké takové ambice. Já jsem se studovala na dramaterapii, takže ono se to všechno tak jako hezky potkalo v jeden okamžik a jsme podle mě i takový jako velmi vášnivý pasivní divačky. A tak všechno vlastně si sedlo. Váš soubor se zaměřuje na autorskou tvorbu. Co to znamená? Autorská tvorba znamená to, že opravdu, teda pro nás, to bude z našeho pohledu, je to, že když začínáme tvořit novou inscenaci, tak nemáme vlastně nic, krom
toho, že já to vždycky nevydržím a přijdu s nějakým tématem. Ale vlastně úplně naše první představení Sněhen, tak tam jsme měli téma, se kterým přišel jeden z našich herců, který miluje kalendář a miluje různý neplechy, to nazvu. On tomu i tak sám říká a vlastně vymyslel měsíc Sněhen, který je mezi lednem a únorem a dějou se tam různé věci, které se jinak nemohou dít, což jsou věci, které jsou mu neustále zakazovány. A vlastně, já už asi řeknu, v čem to je, protože pak asi budeme mluvit o jiných, ale to je taková zajímavost, že on prostě třeba strašně rád si oblíká kabáty cizích lidí a leze do světlíku a mají tam svátek lidí, kteří normálně nemají svátek, třeba Ježíšek má konečně svátek. Takže my jsme měli vlastně ten kalendář a podle toho jsme dělali ty scény. No a začalo to tak, že vlastně herci si vymysleli svoji roli a tak dál. A potom už ty další představení třeba vznikaly trošičku jinak, ale vždycky je to o tom, že začínáme úplně z nuly a začínáme prostě improvizacema, takže děláme, zkoušíme různé věci, máme spoustu materiálu, ze kterého my úplně v koneční fázi děláme scénář a ten vzniká opravdu úplně jako naposled. A jsou to jejich autentické věty. Občas se stane, že tu větu třeba řekl kolega, neřekl ten, kdo ji pak jako ve výsledku říká, tu repliku, ale je to minimální. Vlastně je to opravdu, nejčastěji jsou to jejich věty a proto mi vždycky se pak rozčilím, že nedokážu zopakovat správně svoji vlastní myšlenku. A taky jako z našeho pozorování, to je opravdu, já tomu říkám, že to je takový jako sběratelství, možná trochu jak za starých časů, protože zrovna teďka to nový představení, co jsme včera měli premiéru, tak jsme opravdu si zapisovali SMSky, to byly opravdu jako, to byla taková archivářská práce, taková koláž. No. Takže autorský je to úplně autentický, autorský, prostě je to naše. Jak dlouho vám trvá se cvičení takové hry? No, my jsme, jako, záleží, kolik na to máme času, takže právě na sněhu. Každá to měla jinak. Přesně, na sněhu jsme měli velmi málo času, takže sněhem vznikla asi za tři měsíce. Za tři měsíce, a třeba současnou, teda nejnovější inscenaci, co je za Oráčovem, která měla včera premiéru, tak tu jsme dělali skoro 3 roky. Samozřejmě tam byly ty covidové záležitosti kolem toho. Ale nějak vlastně každá ta inscenace z mýho pohledu potřebovala tenhle ten přesně dlouhý a vleklej čas. I včera se ukázalo, že ještě toho času bychom potřebovali víc, ale nakonec prostě rozsvítí se světla, v sále jsou diváci a všechno najednou funguje, to, co nefungovalo 3 roky a u čeho my jsme si trhali vlasy a byli jsme nepříjemní na herce, tak to prostě všechno najednou zaklapne. Čím to je? To divákama? Motivuje to herce? Že tam sedí lidé a koukají jako na ně? Vlastně i to ty témata, které my přinášíme, tak vychází opravdu z té naší prvotní jako chuti bořit ty mýty. A vlastně ty herci do toho jdou s obrovským nasazením, protože my jim dáváme, náš úkol, náš 4 režisérek je ten, že my musíme vytvořit to prostředí, aby z nich jako vyvěraly ty dobrý věci, ty fantazie. A zatím se nám to podařilo už 4krát. A vlastně my jim opravdu dáváme prostor pro to, aby ty jejich jako zajímavosti, ve kterých oni žijou, nebo prostě jejich líbůstky, který mají, jo, že prostě jeden náš herec třeba strašně rád cestuje. Teďka vlastně pak budeme mluvit třeba o té premiéře, která byla hodně na jeho motivy, nebo právě ten kalendář. Že to není nápad, který bychom řekli, že jsi jako tady blázní, žádný blbosti a tady říkáš, ale nám se tohle právě líbí. Takže my vlastně jim dáváme tu možnost, ty jejich jako věci a ty jejich autentické zážitky, aby mohli ven a aby mohli ven v takové formě, že ty diváci odcházejí jako nadšení z toho divadla a vlastně dáváme jim možnost, aby byli jakoby vidět, že jsou fakt zajímaví lidi, že ty jejich myšlenky jsou zajímavé a že je dobře vlastně se zajímat o ty lidi s autismem, že to prostě ta škála je různá a opravdu mám pocit v dnešní době, že hodně lidí zná třeba děti úplňků a pak znají prostě toho známého Raymana, ale nic mezi tím. A je to vlastně strašný problém, že ty lidi potom třeba často
který neznají nás, tak se třeba bojí na to představení, protože se jako ostýchají, jako co tam bude, jo? Jestli vlastně to nebude moc srdcervoucí. Nebo moc trapný, třeba jestli tam nebudou nějaký zpěvy, květinky tam a podobně. Tam třeba nebudou odehrávat orgie a tak. Něco třeba. A prostě to, možná, že by naši herci rádi. Takže vlastně je to potom milý jako překvapení pro ty lidi, že my se snažíme hlavně zachovávat i tu uměleckou hodnotu a dávat teda prostor k tomu, aby ty myšlenky našich herců zazněly, protože často lidi z autismem si myslím, že se setkávají s tím, že nebývají vyslyšeni. Jakoby, že třeba spousta lidí si myslí, že lidi s autismem nemají třeba politický názory. A to zrovna třeba naši herci mají opravdu hodně. Ano. Jsme i promítli do jedných z těch inscenací. Ještě jako přemýšlím opravdu o důležitosti toho diváka a i nám často jako se nás lidi ptají, my jsme jako nevěděli, jestli se máme smát, protože jsme nevěděli, jestli jim to jako neublíží, že se jako, aby si nemysleli, že se jako smějeme jim. Naopak právě vyzýváme publikum k tomu, aby když jim něco přijde vtipný, tak aby se smáli tak tam zrovna, kde potřebujou. Protože i pro jakýhokoliv herce, včetně herce s autismem, je strašně důležitý ten kontakt s tím publikem, který reaguje. A oni jsou jako sakra vtipný. Takže jako je dobrý se smát a nesmějete se jim. Posloucháte pořad Neziskovky s Linkou Roštokovou. Teď si dáme krátkou pauzu a budeme pokračovat v povídání. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si povídáme o divadelním souboru Dramas. A se mnou tady ve studiu sedí režisérka Dominika Hejzlerová s kolegyní Markétou Jarošovou Těmínovou. Dám ještě jednou hezký večer. Tak, povězte mi, vy jste divadelní soubor zaměřený na lidi s autismem. Kolik má váš soubor členů? Herců je 8 a nás režisérek, což je pojem, bych řekla, zastřešující pro všechny ty ostatní činnosti, včetně někdy i herectví, jsme 4. Plus další rodinní příslušníci, ano. Děti, psy a tak dále. Vy jste tady mluvili v uplynulém vstupu o tom, jak vlastně to divadelní představení vzniká. Mně napadá ještě otázka, takže to má klasický scénář, má to nějaký úvod, zápletku, vyvrcholení. A to vlastně píšete vy, jako režisérky. No, jo. My jsme tým, tu čtyř lidí, nebo tvůrčí tým čtyř lidí. A vlastně všichni děláme všechno víceméně. A jak jsme říkali, ten scénář jako napíšeme až z těch skutečných replik. Je to takový pucle, na kterým jsou ty různé repliky z různých soustředění. Většinou, teda teď už poslední dobou začínáme opravdu, takže jedem prostě někam na 2 dny na soustředění a tam prostě navrhneme nějaký jako téma a děláme různě jako výtvarné věci a fakt jdeme jako pohybově a tak dál a pak se prostě dostaneme k nějakým slovům, který a opravdu zapisujeme SMSky třeba, protože nám přijdou dobrý, jo. Už se jako bavíme dopředu tím, jak by to bylo dobrý a z toho my to jako skládáme. No. Takže abych to pochopila, vy svoje členy divadelního souboru postavíte před sebe, dáte jim téma a oni něco předvedou. A improvizujou. Improvizujou. Takže vlastně na základě improvizace vy sestavujete ten scénář. Tak. Ale zároveň nejenom improvizace, ale i jako toho skutečného života, který prostě kolem, který se děje i jako mimo těch zkoušek, jak třeba mluvila Markéta, o těch SMSkách a podobně. Nebo mailech, ale i toho, jako co vlastně se od nich jenom jako dozvíme potom mezi řečí. A nebo zážitků s nima, reálných zážitků. Ale ten zásadní rozdíl je v tom, že herci Dramasu nepřijdou a takhle nedostanou scénář, který se naučí. Všechno od A do Z je spojený s nima. Jakoby dostanou scénář třeba, já nevím, finální verzi třeba 2 týdny před premiérou.
Ale to jsou věci, které prostě opravdu se zkouší, jako, vlastně trošku jsme zkoušeli filmově, tak jako by teďka mě to přišlo, takový jako na přeskáčku scény a potom se jel ten výsledný tvar. No. Pamatuješ si text? Jak kdy. No. Takže by se dalo říct, že každý kousek, který odehrajete, je dost originální. Ano. Už, ale to je vždycky. Jo, vždycky a rozjíždějí vždycky nějakou improvizaci, přidávají si repliky, zrovna jako aktualizují to. Když to máš zakázané někdy. Jo. No, stačí jako třeba momentální změna nějaký jako osobní situace nebo právě třeba i jako situace ve společnosti a už se to tam vždycky jako chytře nějak propašuje. Takže mě jako jenom napadlo, že jako když jsme hráli v táboře, tak zrovna v nějaké inscenaci byla nějaká píseň, ale prostě jeden z herců to automaticky nahradil písničkou Běží liška k táboru a vlastně všechno to jako to se zapadlo. Takže. Skvělý, děkuju. Kolik máte v současné době her? 4. Vlastně první je ten Sněhen, o kterém jsme už jakoby mluvili. Druhá ta inscenace se jmenuje Jiný než kdo. To vlastně byl takový, protože Sněhen je jak to nazvat? To je taková jako neúplně dlouhá záležitost, která by určitě si zasloužila možná velký prostor, ale vznikla za ty 3 měsíce a bylo to takový hodně jako narychlo, ale přesto má obrovský kouzlo a paradoxně mnoho našich diváků tu hru má nejradši. Jakože i herců a tak je to takový různý. Každý máme rádi, každý má srdcovku někde jinde. A Jiný než kdo, tam jsme opravdu vzali a teď myslím 10 mýtů o autismu, který jsme nějakým způsobem rozpracovali a zároveň neříkáme, jestli jsou teda pravda nebo nejsou pravda, krom teda toho, že autismus je nauka o autech, to teda opravdu popíráme. Tak to je jediná věc. A to jsme dělali rok a půl a opravdu je to velká hodinová hra. My hodně střídáme i formy, to tak je vlastně taky zajímavé, protože my si vždycky chceme s tou výzvou nového představení zkusit nějakou novou jako formu a tím ty herce trošičku jako obohatit i co se týče jako divadelního povědomí. Takže třetí ta inscenace je, teď mluvím já, a to je storytelling. A tam vlastně hodně bych řekla na tom scénáři, vlastně zapracovali hodně herci samotní, protože třeba jeden náš herec si to teda v podstatě napsal skoro celý sám a my jsme pak jako upravovali, škrtali a ladili, ale potom zase jiný herec, tak tam jsme to z něho dolovali rok a půl, jo, nějaký téma osobní, protože samozřejmě oni jdou opravdu z kůží na trh. Ono to není tak jako jednoduchý si ze sebe dělat srandu, protože tam v těch věcech hodně vidí, jako vylízají na povrch, bych řekla, hodně vážné věci, kterými my se jako zasmějeme, ale neznamená to, že nutně to ten člověk na začátku toho procesu má zpracovaný. A může se jako stát během toho zkoušení, že třeba nemá. A když jdeme před diváky, tak to musí být zpracovaný, protože pak to děsí diváky a hlavně my musíme být schopní to ukočírovat, aby se těm hercům neubližovalo v tom procesu, anebo i na tom jevišti. A to se jako může stát, zrovna storytelling je takový hodně silný. Tam minimálně 2 příběhy jsou hodně, hodně osobní, hodně silný a jdou hodně do hloubky. No. O čem jsou? Jeden je vlastně o emigraci, protože jedna naše herečka je původem z Ruska. A takže ta vypráví svůj osobní příběh o tom, jak její rodina šla do Čech. A ten je hodně, a ona ráda o sobě mluví, že je taková Greta Garbo, vždycky to takhle říká. A umí to opravdu rozjet. Až jako tak, že diváci jsou z toho strašně smutný, a ta Katka potom nasadí ten úsměv, ale oni už to nevidí, takže jsou odkazy smutný. Někdo z nich vyloženě vymačká ty emoce. To ona umí. A pak vlastně příběh Radka, který je o asi řeknu tragických zkušenostech se ženami, které nikdy nedopadnou a vlastně sdílí tam i nějakou zkušenost z nějaký hospitalizace psychiatrický, tak ten bych řekla, že je taky hodně silný. Ale je to vlastně třeba zrovna v příběhu toho Radka, je to takový ten moment, kdy vás zdrtí tím, že se jako chtěl zabít a že byl hospitalizovaný, ale pak to úplně rozbije tím, že na oddělení byly krásné sestřičky a všechno se vlastně tím vyřešilo. Takže. Protože to je pro něho motivační. Krásná žena je pro něho obrovským motorem. Děkuju. Já jenom ještě trošku odbočím, že vy jste mluvili o mýtech, o nejčastějších mýtech, tak jaké to jsou? Stačí mi 3.
Tak teď úplně přemýšlím. Měli jsme rozhodně třeba to, že lidi s autismem nechápou empatie, nejsou empatičtí, což právě je něco, o čem jsem trochu mluvila na začátku, že ten jejich projev neverbální často vůbec neodpovídá realitě a tomu skutečnému prožívání. A potom v nějaký empatický reakci, která by měla nastat, tak vlastně často přijde zdánlivě neempatická. Ale neznamená to, že se toho člověka dotýká. Jeden z mých klientů za mnou třeba neustále chodí a vždycky mi vyjadřuje soustrast nad úmrtím mýho psa, který ho znal. Teď už vlastně z toho máme trošku takový rituál, ale vím, že on to se mnou jako velmi jako intenzivně prožíval. A vždycky mi říká, tak co Dominiko, už jsi se z toho zpamatovala. A mě to hrozně tenkrát potěšilo, jak to se mnou prožíval. Se mnou třeba prožívali o narození obou mých dětí, naši herci, a musím říct, že další teda zmítu je mimochodem, že autisti nemají jako kamarádi nebo nejsou schopni nějakého trvalějšího vztahu, a právě chci říct, že pro mě bylo jako naprosto krásný vlastně přivíst ty miminka mezi tyhle ty herce, a když se narodil můj syn, tak Luboš tenkrát nám psal SMSku, jestli máme nového člena souboru, a tak jsme pasovali teda na osvětlovače nebo ne, a musí dorůst ještě, ale jako opravdu musím říct, že to bylo jako krásný, jako tohleto setkání vlastně. No a když opravdu někdy není zbytí, tak ty děti kolujou, tak oni opravdu se s tím umí nějak jako poradit. Takže to taky, jako že neudrží vztahy, nebo že by neměli kamarádství. Nebo spíš, že oni nestojí, často se jako říká, oni jsou rádi sami, jo, to ono jim je tak jako dobře, tamhle někde jako v koutku, ale vůbec to tak není, všichni prostě jsme sociální tvorové a chceme mít ty vztahy, jenom oni mají velký problém v tom je navazovat právě nějak funkčně. Často to bývá jako nebo udržet vlastně, no. Právě i udržet. Ale ještě mě napadá ten mýtus, jeden z těch mýtů, který je taky hodně častý, že lidi s autismem nesnáší doteky. Zase můžeme jako říct několik jako extrémních případů, kdy vlastně až to je jako, až spíš jako lidi bez autismu nesnáší doteky, protože právě i to bažení po tom doteku, s tím se právě setkáváme často i u těch našich herců, kteří právě třeba nemají žádný jiný fungující vztahy. A nedokážou odhadnout tu míru a intenzitu, která třeba jako je pro náš vztah, tak jak to máme nastavený, potřebná a vůbec jako přípustná. A je takový to, že jako nemůžete člověku s autismem podat ruku nebo nemůžete se ho dotknout, tak to taky lze vyvrátit. Ale samozřejmě lidi zase s jinou symptomatikou autismu můžou být velmi citliví na určitý typ doteku, třeba velmi konkrétního. Nebo zvuku. Nebo třeba i zvuku. Tam dochází jako často k nějaký smyslový přecitlivosti. Ale vlastně nic, tak mýtus prostě, mýtus je mýtus a vždycky je dobrý přemýšlet o tom člověku jako individu, ne? Jako napadá ještě jeden, co je pravda na tom, že o autistech se taky často říká, že tam, kde jim nebylo přáno, tak zase někde jim bylo dáno. Jakoby v té třeba té inteligenční sféře, že jsou třeba víc nadaný, lépe si pamatujou. To je mýtus nebo je to pravda? Jak kdy? Asi, já jako použiju asi příklad jednoho našeho herce, který miluje teda zrovna ten kalendář a opravdu, jako když mu řeknete svoje datum narození, tak on vám briskně řekne, co to bylo za den a bude si to pamatovat ještě 10 let a bude se vás na to po každý ptát. A nedávno jsem mluvila s jeho maminkou, jak říkala, že byl jako výborný na účetnictví. Ale jakoby to užití v té praxi, že by byl jako účetní, tak to už jakoby by nešlo, pokud by neměl asistenta k sobě. Jo, takže jak kdo, my jsme vlastně jedno z těch našich představení, taky jsme zaměřovali vlastně na to, že jsme chtěli ten storytelling, jestli mají právě nějaký jako hodně velký zvyky, to je taky další vlastně nějaký mýtu, že nutně musí mít ty svoje rituály, které se nesmí za žádnou cenu porušit. Často je to jenom třeba na úrovni myšlení. A my jsme zjistili, že vlastně my se mnohem víc jakoby rigidněji a mnohem víc potřebujeme své rituály, než oni, jo. To bylo opravdu vtipné, takže jsme potom od toho opustili, že ty storytelling budeme dát trošku na jiný téma, protože jsme zjistili, že vlastně jsou moc v pohodě. Ale jako dá se říct, jedna z předností třeba, protože moje práce v Nautisu je mimo jiné právě pomáhat lidem s autismem v hledání práce, tak třeba právě ta dlouhodobá paměť je něco, co vnímáme jako velkou výhodu u lidí s autismem. Ale není to tak, že
právě, že pokud nemá třeba tu ideální mimiku, takže zase je to vyvážený nějakou genialitou. Geniálních lidí mezi lidma s autismem je úplně jako stejný procento, nebo tak se ukazuje, že jako ve společnosti. Takže ono to tak často může vypadat, právě třeba u těch lidí s Aspergerovým syndromem, že mají nějakou věc, který se věnují a znají opravdu do hloubky a vlastně nemají moc jiný téma, takže ono o tom hodně a často o tom mluví a hodně o tom vědí, takže často můžou vzbudit dojem, že jsou geniální. Ale mnohdy to je jenom to téma, prostě, který mají tak nadřený. Třeba vlaky. Jo. Tak, no. Já znám člověka, který miluje praní v pračce a dokáže se hodiny koukat a natáčet to a ví o pračkách úplně všechno. A což vlastně mě napadá, že je takový trošku rys, že se rádi jako děti třeba s autismem točí, nebo že já jsem to teda pozorovala parka, že se jako rádi točí, ale spíš teda děti s nízkofunkčnějším autismem celkově ten pohyb je nějak jako fascinuje. No, tam to všechno jako souvisí jako s tím jedním jako z hlavních symptomů, což jsou právě nějaká ta potřeba nebo těch opakovaných vzorců, buď toho chování, nebo jak jsem říkala, myšlení. Kde vás můžou diváci vidět s vaším divadelním souborem Dramas? Teď konkrétně nikde. nemáme teď žádný konkrétní termín hraní. Asi teď zrovna domlouváme nějaký výjezd. A rádi bychom ještě do konce roku udělali nějakou pražskou reprízu právě té nové inscenace. Uvidíme, musíme to dát nějak dohromady. Ale teď vyloženě teď nemáme žádný konkrétní termín. Nemáme a je to hodně teda způsobený covidem a tím, že spousta věcí se vlastně posouvala z té doby, kdy bylo zavřeno a teď divadla mají úplně jako plno, takže budeme velmi čistě vlastně hledat termín někde, kde budeme hrát, ale jinak vlastně hrajeme tam, kde nás pozvou. To je asi takový jako důležitý. A naši herci, výzva. Je to výzva a naši herci velmi rádi cestují, takže... Takže jezdíte po celé republice? Jo. I na zde, do zahraničí. Ano. Až v Polsku. Až v Polsku jsme byli. A jenom jsem chtěla říct, že je to i daný tím, že my nemáme vyloženě stálou scénu. My jsme se hodně stěhovali, co se týče jako zkušeben. Takže teď tím se to taky vlastně všechno trošičku komplikuje. Ale jakmile to jde, tak se snažíme hrát, co to jde a vlastně téměř všude. Už jsme měli šatnu i na záchodě, jako zvládáme vlastně jako všechno. Jako zvládáme velký v jakýmkoliv prostoru. Takže vy vyloženě nemáte domovské divadlo, ale vlastně dálo by se říci, že hostujete v různých divadlech, jako jste teď hostovali ve Švandově divadle. Činoherním divadle. Dalo by se to tak říct, ano. A jednak jako naší nějakou jako cílovou destinací jsou často třeba festivaly, které jsou zaměřené na tuhletu tvorbu ve specifickém divadle, ale je fajn a máme to rádi, že se dostáváme i na festivaly, které jsou jako běžný divadelní festivaly pro běžného diváka, nepolíbeného jakoukoliv problematikou. Třeba v Hradci na festivalu evropských regionů jsme hráli. A do mě napadá, že je taková velmi zajímavá zkušenost pro nás byla, že jsme hráli pro firmu, a teď si nespomenu ten název, což je jedno, ale byla taková obrovská nadnárodní firma, kde jsme vlastně hráli i s titulkama, což bylo pro nás taky taková jako věc. A hráli jsme třeba pro delegaci z Moldávie. To byla velká jako zážitek pro naše herce. My přijímáme teror příležitosti a potom vytváříme titulky inscenacím. A oslovujete divadla sami, nebo oni už dneska oslovují vás? No, taky vlastně se nám stává, že nám přichází nabídky. Nebo i my třeba jako rozhazujeme sítě a tak dále. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Ruštokovou. Dneska si představujeme divadelní soubor Dramas. Tak poslouchejte dál, teď ale písnička. Neziskovky.
Posloucháte pořad neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si představujeme divadelní soubor Dramas při Národním ústavu pro autismus. No a se mnou ve studiu sedí režisérka Dominika Hizlerová společně s kolegyní Markétou Jarošovou Těmínovou. Dám ještě jednou a naposledy hezký večer. Hezký večer. Tak, posledních pár otázek, protože čas nás tlačí. Já se zeptám, když by měl někdo zájem o to se přihlásit do vašeho divadelního souboru, co pro to může udělat? Jaké podmínky on musí splnit? My nejsme vyloženě otevřený soubor, že bychom přijímali jakýhokoliv člena bez skrupulí. Jenom autismus není vstupenka. Očekáváme od těch herců i nějakou zodpovědnost a jako chuť vlastně se trošku pro to divadlo obětovat, protože to opravdu není jako jednoduchý, zkoušíme každý týden a často teda jsme vyjížděli, snad zase budeme. Takže vítáme jako návštěvníky, takže když by se k nám někdo vyloženě chtěl přijít podívat, tak může přijít se podívat na zkoušku, informace zjistí třeba z našeho Facebooku, když nám napíše. A takže je potřeba trochu talentu a trochu jako chuti pro divadlo. A taky si sednu s těma ostatními. To je hodně důležitý, protože ne vždycky se to povede. Už jsme i jako vyloučili herce třeba, takže nejsme úplně všeobjímající autistické divadlo. Třeba respektovat režisérky, to je... Tak, každopádně. Důležitý. Režisér a maminka má vždycky pravdu. A informace teda na Facebooku, kde si do vyhledávače posluchači zadají Dramas, tam najdou všechny potřebné informace. Ano, Instagram máte? Instagram nemáme, plánujeme ho. Zakládat. Ano, a musí si zadat ale opravdu celý ten náš prapodivný název dr.ams, určitě to bude i na vašich stránkách. Případně máme stránku právě na naší mateřské organizaci Národní ústav pro autismus, takže www.nautis.cz a je tam záložka Dramas, tak tam jsou kontakty. A je tam všechno o našich inscenacích, anotace, které jsme třeba dneska nezmínili, ale můžete si počíst, jsou tam určitě na našem Facebooku i fotky, takže to může namotivovat případné diváky i stážisty nebo kohokoliv. My vítáme a herci velmi rádi vidí nové lidi. Ano. Děkuji. Poslední moje otázka. Je něco, na co jsem se nezeptala, co byste chtěli a považujete za důležité, aby tady dneska večer zaznělo? Já myslím, že jsme toho probrali dost, až jsme teda vynechali jednu písničku, jak jsme pochopili. Takže mě tam napadla i naše replika z jiné inscenace a po písničce jsme zpátky ve studiu. To bych chtěla ještě říct, že mimochodem drama se takovou nemocí trochu, protože vlastně naše kolegyně, která přišla jako poslední Pavlína, tak přišla včera na tu premiéru a říká, je to hrozný, já už jsem dneska použila 3 hlášky z našich inscenací a musím říct, že některé věci opravdu zlidověly. Takže pokud vás zajímá Dramas, určitě nás sledujte, přijďte na nás a dejte šanci tomu se nechat pohltit tady touhletou zajímavou věcí. Jenom možná jsme se neptali jako na žánr, který zpracováváme, ale já jsem se to teda osobně pro sebe zpracovala jako absurdní drama, takový jako mini příběh, ale opravdu vlastně to má trošku společného s tou absurditou. Takže, ale myslím si, že je to zábavný. Nás to baví hrozně moc. Takže... A to je základ. Myslím si, že to je přesná tečka na závěr. Milé dámy, děkuji, že jste přijali pozvání do pořadu neziskovky. Třeba se tu nevidíme naposledy a budu se těšit zase někdy na viděnou a hlavně naslyšenou. A vy, milí posluchači, vám přeju krásnou dobrou noc a za 14 dní opět pořad neziskovky na rádiu Aplaus s Lenkou Roštokovou. Neziskovky.